Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Máme tady 6. týden oslav k výročí 10 let od založení Bushcraft Shopu. Samozřejmě akce probíhají, jak na prodejnách, tak na e-shopu. Dole v prvním komentáři máte odkaz na článek, kde jsou přesně ty akce popsan. Ale ta akce, pro mě nejdůležitější a největší, která bude probíhat v tomhletom 6. týdnu, je právě to, co vám teď chci říct. A protože těch reklamních sdělení je spousty, tak jsem se rozhodl, že si tady udělám jídlo, vyvřu si pivko a řeknu vám, co se bude v tomhletom týdnu dít. A na e-shopu, ta největší akce, která tam bude, kolega to pojmenoval jako Bushback. Já tyhle ty názvy nemám moc rád, proto vám to vysvětlím svýma slovama. Prostě každý den v tom týdnu, co je, tak každý den budeme dělat slosování a jeden ten nákup, který vylosujeme, tak vám vlastně vrátíme ty peníze zpátky formou jakýhosi cashbacku, jakýsi poukázky na další nákup, který můžete od 1.11. použít na e-shopu. Je to jasný? Je to srozumitelný? Já myslím, že jo, a je to velice zajímavý. A já jsem rád, že to nebudu muset losovat já. Předám to kolegovi Kaplíkovi a já si budu moct užívat tady ten klid a pohodu. Jak jsem říkal, mrkněte do prvního komentáře, kde je odkaz, kde si tyhle ty věci můžete přečíst, abyste tomu dobře rozuměli. A já jsem svůj úkol splnil, sdělení jsem předal a jdu si tady dát zaslouženou odměnu. Tak kde je ten déšť? Mám natočeno, můžeš začít. Už poprchává.